večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Nálada v zemi je přinejmenším bojová, to jste jistě zaznamenali. Ty výbuchy, které se tady odehrávají, je to unikátní situace, kdy jsme si vytvořili atmosféru určitého válečného přepadení a vytvořili jsme si sami. V něčem je to teda pozoruhodný, ne, že by to bylo něco příjemného, a samozřejmě mám ohromný ohled na ty lidi, kterých se to týká, protože těm jde skutečně o život. Ale vemte si, že k tomu ještě navíc chodí ty prášky na ty ministerstva, takže já jsem se začal bát i pošty. K tomu máte ty eskalátory v metru, co se rozjedou na druhou stranu a pomlátějí lidi. Čili my tady žijeme v ohromně nebezpečné atmosféře, na který je nejkurioznější, že jsme si ji vytvořili sami. A já dokonce začínám už být opatrný i doma. Včera přišel kluk a tak divně se tvářil, že jsem si říkal, jestli taky nemá nějaký bojový úmysly, ale zatím je to doma dobrý, držme se. Thank you.